minulém díle jste viděli. Poprvé jsme v playoff zamířili na nepřátelské území a v Olomouci zažili mrazivý boj. První utkání pro nás bylo obrovskou výstrahou. Soupeř nás místy přehrával a my neměli vývoj zápasu ve svých rukou. Máme tu rádu zadu za ty beky, vole, jít dáme, my si zadáváme krosy do prostředka manťáku, ty vole. Na Hané jsme se ale dokázali semknout a obě bitvy zvládli. Domů jsme tak odjeli s postupem do semifinále. Semifinále. Moc neoblíbenějších soupeřů v extralize nemáme. Negativní bilance proti Tigrům z posledních sezon by se ale mohla začít narovnávat. Jedna velká zbraň je totiž letos na naší straně. A Horák hledá před brankou a je to gol, který dává Michal Řepík. To, že jsem kapitán, je pro mě velká pocta. Když jsem se to dozvěděl, tak jsem byl jsem moc rád. Řekl bych, že mě to spíš hecuje k lepším výkonům. Na finálovou sérii se Spartou vzpomínám rád, protože byl jsem na té druhé straně. Vyhráli jsme v finále vlastně titul a byl to můj zatím jediný titul v dospělém hokeji, takže jsem byl za to moc rád. Tady s Libercem bude to boj, bude to těžká série. Hraju několik let po sobě už nahoře v tabulce, mají úspěchy v playoff. Nečekám nic jednoduchého. Na druhou stranu myslím si, že my máme taky dobrý tým. To playoff tam už se prostě jede na krev. Víme, že když to prostě nezvládneme, tak je konec sezóny, což samozřejmě tady nikdo nechce. Kapitánův gól nám zajistil vedení. Obraz hry i skóre se ale v půlce zápasu začíná měnit. Ale obrovská šance na gól, je vyrovnáno 1-1. Nejen, že Tigři v polovině zápasu vyrovnávají, ve třetí třetině ale přidávají další góly. Tohle se nám moc nepovedlo. Čtvrtá liberecká formace zvyšuje na 3-1. Každý souboj to hrá. Šance pro Špačka, dorážka a je to 4-1 Jaroslav Vlach. Vlachová střela a je tu hat-trick Jaroslava Vlacha. My vůbec nehrajeme, nikdo si tím nevyvolá. My si nehrajeme, kurva. Kolik jsme měli střel, ty vole? Moc ne? Protože jsme nedostali puk za ně, vole. My jsme tam vůbec nehrali skoro na tom puku. To je jeden zápas, kurva, musíme se tady honem rychle probrat, vole. Ne všem ale tenhle den končí. Následky ze zápasu musí Míra Formant řešit u zubního specialisty. A rada pro všechny? Dávejte si pozor i na vlastní spoluhráče. Důležitou součástí domácích zápasů je režisér Martin Zahálka. Už 11 let je jeho úkolem bavit diváky v aréně. V době zavřených tribun je ale náplň jeho práce přece jen trochu jiná. Hokej bez diváků se obecně nedá dělat. Co je vesměs důležitý bez toho, když tady lidi nejsou, tak je udělat tu atmosféru pro ty hráče aspoň nějakým měřítku takovou, aby se necítili jako v úplném kostele. Z vyprodaných zápasů jsme si vzali zvukovou stopu z ruchových mikrofonů a v postprodukci jsme si s tím hráli tak, aby tady neustále byl jakýsi fanouškovský šum.
vyvolávání střelce gólu na Spartě v O2 aréně je, myslím si, pro každého hráče takový splněný sen. S naším moderátorem Vojtou a s hrstkou našich fanoušků se ve studiu přednahráli tyhle ty vyvolávání těch branek. Dlouhodobě jeden z efektů, který jsme i do budoucna chtěli prostě na Spartě mít, jsou chrliče dýmu při střelení gólu. Dělají ten efekt, který ještě tomu fanouškovi dopřeje takovou tu sílu, tu výbuch, ten výbuch těch emocí. Celý tenhle ten vývoj toho, že na místo 15 lidí jsme v režii ve třech, vedl k tomu, že nebavíme sice fanoušky, ale jsme zase blíž třeba tomu týmu a dokážeme jim ukázat na té kostce takový záběry, které jim zase můžou pomoct. Je zde další den. Po úvodním nezdaru je na všech vidět, že dnes půjde fakt o hodně. Můžeš vytáhnout. 3, 2, 1, jedu! Ono! A jedem, vole! Dobře, ještě pojď! To je ono, vole, musí je to bolet! Přesně, vole, dá ti do zpátky, jo. Sobotka má našlápnuto na levé straně, Sobotka to zkusí sám, skváček o to už vypadl, tyčka, který... Ty krávo! Krieger, přihrávka tady je Bulíř, a Liberec vede 1-0! Jo! Tyčka. Já si myslím, že byl vevnitř. Tyčka. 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 To byla tyčka. To není normální. Lukáš Rousek, Polášek si stížil před branku, tečovaný kotouč Kváče má puk položený mezi jich dotává, je to gol 1-1. Andrej Kudrna poslal odložený puk do poloodkryté klece a Sparta srovnává. Konečně do prdele. Ty vole. Jednak si brankovi, nedolo je brání brankáři, ano? Jo, dobrý. Vyvolat, jo, výzva. Pojď mi to ještě tady ukázat. Začneme určitě tady tím vrškem, Jirko, no. Ale je na to, jo. A branka skutečně neplatí. Cože? Tak to mi řekni, co tam bylo, ty vole. Ale on tam drží trčí rukou, jako no. Náš? Náš, no, náš. Náš, jo. Já jsem byl, vole, v tranzu, vole. Ty vole, vidíš? Ty vole, to si děláš prděl. Ty vole, viděl jsi to? Máme, vole, 23 střel, jsou 20 mimo, vole. Oni mají 35 a 8, vole, mimo. Musíme přivíz, vole, dvě výhry z Liberce. Knižení rozhodnuté, jdeme 2-0 prehráme, tak jako oni vyhrali tu na dva zápasy, můžeme vyhrát my tam. Musíme začít robit to, co jsme robili v prvej sérii proti Olomoucu a to, co jsme robili celou sezónu. Máme 2 dny, aby jsme se troška dobili baterky a připomenuli si věci, které jsme robili počas sezóny a v prvom kole. Ne vždy jde všechno podle plánu a ne vždycky to dopadne tak, jak si přejeme. Náš úděl je ale bojovat a udělat všechno proto, abychom na konci mohli být všichni hrdí. Nic nekončí, cíl se nemění. Tohle je Spartak.